Abychom varovali obyvatele domu, kde s nimi žije dosud neznámý vandal, který opakovaně a úmyslně poškozuje vozidla zaparkovaná před domem, rozhodli jsme se jednat. Vyvěsili jsme na vchodové dveře varovný plakát, s cílem upozornit obyvatele i samotného pachatele, že jeho činy máme zdokumentované a že důkazy existují. Jenže krátce poté se situace vyvinula nečekaným směrem. V podvečer se k dveřím domu přiblížila žena, která začala varovný leták ničit. Když jsme ji konfrontovali s otázkou, proč to udělala, vše popírala. Tvrdila, že nic netrhala, přestože důkazy byly zcela zjevné. Až po delším rozhovoru, kdy jí bylo vysvětleno, že celý incident máme zaznamenaný na kameře, změnila výpověď. Řekla, že prý jen čistila okno, zároveň ale dál opakovala, že leták neničila. Je velmi pravděpodobné, že tato žena zná pachatele zachyceného na prvním videu a nelze vyloučit, že jde dokonce o jeho partnerku. Její chování, zapírání a snaha zahladit stopy tomu napovídají. Po zničení původního letáku jsme proto ihned vyvěsili nový a kameru znovu namířili na stejné místo. A jak se dalo očekávat, netrvalo dlouho a myčka oken se objevila znovu. Naším cílem však zůstává jasný. Chceme chránit obyvatele domu i jejich majetek. A proto v upozorňování na tuto nezákonnou činnost nepřestaneme a v žádném případě se nevzdáme.